Ahojte, som Dušan Slovák a vítam vás pri mojom zostrihu z parádneho enduro podujatia XL Enduro Race 2025. Mal som tu čest byť pri tom a natočiť pre vás video z tohto prvého ročníka. Bola to super skúsenosť a verím, že si to užijete. Za všetkým stojí Samo Kotvas, aktívny jazdec z rally, ktorý presne vie, čo enduro jazdci potrebujú. Viem, že mnohí netrpezlivo čakali na niečo nové, toto podujatie, aj keď prvé ukázalo, že má potenciál. Na štart sa postavili jazdci nielen od nás zo Slovenska, ale prišli aj pretekári z Českej republiky, čo bolo super. Videli sme tu všetky možné kategórie. Od tých najmenších na detských motorkách až po skúsených jazdcov na rôznych kubatúrach. Mal som možnosť porozprávať sa s niektorými účastníkmi priamo na mieste. Počul som ich dojmy z trate. Ako sa im darilo a aké boli ich očakávania, ich pohľad na vec len potvrdil, akú skvelú atmosféru mal tento pretek. V DP som natrafil na českého jazdca Dalasa, spýtal som sa ho, aké sú jeho dojmy pred pretekom. Čau, já jsem Dalibor z České republiky. Jedu na 700, to znamená v kategorii jeden válec, myslím nad 500 kubických, primárně navigační rally s roadbookem. A jsem tady v Trenčíně motoparku na super takové komorní akci na enduro a motokrosové trati. A je tady hrozný horko, nevím kolik je, 30 stupňů, když vyleze sluníčko, je tu fakt vedro. Ale trať je dobrá, je trošku suchá, ale příjemná. Pro mě to je super trénink, jsem fakt rád za to, že to Samo organizuje a že tady takovýhle akce existují i pro velké motorky, nejenom pro malé. Takže těším se na to, cílem je to nějak přežít, asi to úplně nepřehánět, jak jsem říkal, je to primárně pro mě trénink, toto není úplně moje disciplína, ale cítím, že se zlepšuju každým kolem, tak na tohle bude pokračovat a všichni se vrátíme celý a v jednom kuse. Opa. Jak sa cítiš? Pohove, teplo, prašno, ideálne. Poviem ti potom, za hodinu. Tak jo, mise splněná, dokončili jsme to, bylo to fakt náročný. Stavil jsem jednou, trošku dát si nějaký gel, vyklepat ruce. Měl jsem malý technické problémy, posunoval jsem mi výfuk, takže motorka trošku chrčela, ale na dvakrát jsem to spravil a všechno dobrý. Bylo to náročný, jak jsem čekal, ale fakt příjemný. Splnilo to účel v tom, že jsem se dokázal zlepšovat postupně
Takže za mě super, doporučuji příští rok přijďte. Bolo zaujímavé sledovať rozmanitosť kategórií. Okrem už spomínaných detských motoriek, kde sme mali dvoch malých bojovníkov, tu boli aj kategórie Open, Rally, 1V600, 2V600, 2V1000 a dokonca aj Dedo, kategória pre skúsenejších pánov. Samozrejme nechybala ani samostatná kategória pre ženy, ktoré ukázali, že vedia poriadne zatočit s plynem. Já teprve začínám jako jezdit závodně rally, ale jezdím už nějakých 5 let na velký motorce a my jezdíme 3krát ročně do Maroka, takže to rally tempo mi není vzdálený, ale soutěžně to vlastně zkouším až v letošním roce. Předtím jsem jezdila na lehký motorce a teď se zase vracím k té velké motorce. A dneska teda to bylo jako, ta trať byla hodně výživná, řekla bych, že na té malé motorce bych si to možná víc užila, ale o to víc jsem si to na té velký vydržela a je to takový hezký zadesti učinění, když to člověk dá na motorce, která má o 60 kg víc. A tady ty lidi opravdu se vzájemně jako respektujou, pomáhají si a je to taky příjemnější prostředí. Trať byla technická, těžká, nebyla vůbec rychlá, krom motokrosovky nebo krosovky. A kameny, prostě fakt to chtělo jako hodně dobrou techniku. A vlastně, i když jsem z toho včera byla taková rozčarovaná na tréninku, protože jsem si ještě nakopla, asi jsem si zlomila 2 prsty na noze. A tak jsem si říkala, možná dneska neodstartuju, ale nakonec jsem to dala i tak. A jela jsem s takovým větším jako klidem a chytla jsem takovou svoji flow a bylo to super, moc se mi to líbilo dneska. Teďka máme naplánovanou polskou rally, polskou adventure rally a co bude dál, uvidíme. Zatím to zkouším, jestli je to můj cup of tea a pokud jo, tak se možná uvidíme i na dalších závodech. Tohle je GasGas 700, je hodně jako převybavený a připravený právě na spíš rallyový a endurový tempo a mnohem líp se mi na ní jezdí než na lehké motorce, takže já jsem hrozně ráda, že jsem zpátky na velký. My vždycky jezdíme na Starcrossech, dřív to byly 5, dneska jsou to 6 a měli jsme tam už jako fakt různý gumy, pneumatiky a myslím si, že se okolo toho vede hodně diskuzí a my prostě máme rádi Michelin Starcross. Aké si mal očakávania a ako sa naplnili? No tak, očakávania som mal, že to bude náročný závod. Mali sme 75 minút, takže to som očakával, že to bude náročné, takže sme si museli rozložiť vlastne sily, aby sme to zvládli celé odjazdiť. Takže v tom bola hlavne taká moja technika bola, že neodpáliť sa hneď na začiatku a konzistentne jazdiť. Ja som pravdepodobne jazdil v kategórii 1V600, čiže jednoválce nad 600 kubických. Pneumatiky sú tu viac menej na také hard enduro v podstate, je to mäkká zmes, sú to Mitas Terraforsky. Aj predu, aj zadu trošku ešte sú narezané vlastne, aby to na tých skalách neutekalo toľko. Motorku som mal celkovo nastavenú do mäkka, pretože tam bolo veľa roliet, veľa technických pasáží, kde si to vyžaduje proste mäkšie nastavenie podvozku a takže neprekvapilo ma tam nič nejak extra, za čo som vďačný. No. Som rád, že po dlhej dobe je tu niečo v Trenčine takéhoto charakteru aj pre väčšie cestné mašiny, takže ja som spokojný a určite, keď niečo bude, určite prídem. Pôjdeme pozrieť výsledky. No to áno, uvidíme, no to som zvedavý aj ja. Pre mňa to bol úžasný deň plný adrenalínu a parádnych momentov. Organizácia klapala a celková atmosféra bola super. XL Enduro Race 2025 má určite čo ponúknuť aj do budúcna. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like a odber. Vidíme sa pri ďalšom videu.